BMW pumpuje falešné zvuky motoru přes tvé reproduktory, zatímco skrývá skutečný výfuk. Mercedes chce 120 000 € za S-Class s výfukovými ozdobami z plastu, které nejsou připojené k ničemu. Nový Golf od Volkswagenu má volant, který aktivuje špatnou funkci pokaždé, když si upravíš úchop na něm. A ani nezačínejme s Audi za 80 000 € s interiérovým plastem, který se poškrábe, když se na něj podíváš zle. Moderní auta se stala urážkami na kolech pro každého, kdo je skutečně řídí. Tohle nejsou vymoženosti. Jsou to záměrná rozhodnutí udělat ti život těžší, zatímco tě víc zdaní. A číslo 4 na tomto seznamu je tak klamavé, že je v některých zemích prakticky nelegální. Pokud si skoupil auto za posledních 5 let, si obětí nejméně 7 z těchto automobilových zločinů. Automobilový průmysl se zbláznil. V honbě za snížením nákladů a falešnými pocity prémiovosti výrobci instalují prvky, které dělají řízení skutečně horším, vlastnictví mizerné a údržbu nemožnou. Tohle nejsou chyby ani přehlédnutí. Jsou to kalkulovaná rozhodnutí stavějící zisk před lidi. Strávili jsme měsíce dokumentováním nejhorších přečinů, mluvili jsme s majiteli, mechaniky a dokonce bývalými automobilovými inženýry, kteří potvrdili to šílenství. Co začalo jako drobné nepříjemnosti, se stalo standardy v odvětví, které nikdo nežádal a všichni je nenávidí. Podle českých studií kvality vozidel z roku 2024 je nespokojenost s vymoženostmi nyní stížností číslo 1 poprvé v historii předstihla mechanické problémy. Dostali jsme se do bodu, kdy auta fungují mechanicky, ale selhávají v tom být auty. Pokud jsi stejně naštvaný na tyto falešné vymoženosti jako já, dej subscribe a pojďme odhalit každý odporný trik, který výrobci používají, protože mlčení spotřebitelů je důvod, proč jsme uvízli s tímhle odpadem. Začněme s nejuniverzálněji nenáviděnou prémiovou vymožeností, lesklým černým plastem klavírního typu. Tenhle lesklý černý ornament, který pokrývá všechno od středových konzol po dveřní panely a rámy volantu. Vypadá skvěle v showroomech přesně 3 sekundy, než se stane poškrábanou noční můrou plnou otisků prstů a sběračem prachu. Marek Novotný, detailer z Prahy, mi řekl, že si účtuje o 200 € navíc za auta s interiérem v klavírní černé. Je nemožné to vyčistit, aniž bys to poškrábal. Špatně použitý hadřík z mikrovlákna a je to trvale poškrábané. Zákazníci si myslí, že jsem jim poškodil auto, ale bylo už zničené. Věda za tím problémem. Klavírní černá ukazuje škrábance, protože je to jen levný ABS plast s lesklou vrstvou. Ta vrstva je měkčí než lidské nehty. Doslova, tvůj nehet je tvrdší než tenhle prémiový povrch. Škrábe se od prachových částic, čisticích hadříků, dokonce i od olejů z tvé kůže. Tady je ta odporná část. Výrobci to vědí. Interní dokumenty od jednoho velkého německého výrobce, které unikly do německého magazínu Autosport, ukazují, že si jsou vědomi problémů s odolností klavírní černé, ale používají ji, protože dobře vypadá na fotkách pro marketingové materiály a stojí 2 € na auto oproti 8 € za broušený hliník. Audi A6 z roku 2024 má klavírní černou pokrývající 40% interiéru. Po 1 roce majitelé hlásí, že to vypadá, jako by na to zaútočili brusným papírem. Náklady na výměnu jen ornamentu středové konzole 780 € za plast, který Audi stojí 2 € vyrobit. A co je horší, někteří výrobci teď nabízejí odolnou klavírní černou proti škrábancům jako drahou možnost. Porsche chce 1200 € za prémiový klavírní černý ornament. Je to ten samý levný plast s trochu tvrdší vrstvou, který se poškrábe za 6 měsíců místo 3. Tohle mě dohání k šílenství. Falešné výfukové ozdoby, dekorativní kusy z plastu nebo chromu, které nejsou připojené ke skutečnému výfukovému systému. Nemluvíme tu o levných autech. Mercedes S-Class za 120 000 € má falešné výfuky, Audi RS6 za 95 000 € má falešné výfuky, dokonce i BMW 760 za 150 000 € má falešné výfuky. Pavel Dvořák, mechanik z Brna, mi ukázal pod Mercedesem E-Class z roku 2024. Vidíš ten chromovaný výfukový ornament, zabudovaný do zadního nárazníku? Úplně falešný. Skutečný výfuk je tahle malá schovaná trubička dole, která míří na asfalt. Doslova lžou o tom, odkud pochází výfukové plyny. Ten podvod se stává ještě horším. Mercedes, BMW a Audi navrhují tyto falešné ornamenty tak, aby vypadaly funkčně. Mají hloubku, vnitřní strukturu, dokonce falešné usazeniny sazí, aby vypadaly použité. Je to automobilový catfishing, prezentování něčeho zásadně falešného jako reality. Proč to dělají? Náklady a flexibilita designu. Skutečné výfukové ornamenty, které dobře vypadají, stojí 150 € na auto vyrobit a nainstalovat. Ty falešné stojí 15 €. Vynásob to miliony vozidel a uvidíš, proč akcionáři milují falešné výfuky. Ale tady je ta opravdu odporná část. Pořád tato auta inzerují se 4násobným výfukem nebo sportovním výfukovým systémem. Marketing Audi SQ5 říká výrazný 4násobný výfuk. Všechny 4 ornamenty. Falešné. Skutečný výfuk jsou 2 trubky schované dole. Skupiny na ochranu spotřebitelů v Německu vyšetřují, zda tohle představuje klamavou reklamu. Jeden majitel úspěšně žaloval BMW za falešné prezentování,
když zjistil, že výfuky na jeho 540 za 89 000 eur byly dekorativní. BMW se dohodlo mimosoudně. Pamatuješ si, když tlačítka fungovala? Zmáčkl si tlačítko, staly se věci. Revoluční koncept. Teď máme dotykové povrchy, které necítí dotyk, kapacitní tlačítka, která se aktivují náhodně, a haptickou zpětnou vazbu, která se cítí jako umírající telefonní vibrátor. Největší viník – kapacitní ovládání na volantu od Volkswagenu. Lars Petersen, majitel Volkswagenu z Kodaně, říká, že se snažil upravit hlasitost a náhodně aktivoval hlasové ovládání. Snažil se změnit píseň a nějak zapnul vyhřívání volantu. V zimě s rukavicemi na to zapomeň, nic nefunguje. Skoro jsem několikrát nabořil kvůli boji s těmito hloupými dotykovými ovládacími prvky. Data jsou zdrcující. Euro NCAP zjistil, že auta s dotykovými ovládacími prvky mají o 38% více případů rozptýlení pozornosti řidiče než ta s fyzickými tlačítky. Průměrný řidič potřebuje 24 sekund na úpravu teploty na dotykové obrazovce oproti 3 sekundám s otočným knoflíkem. To znamená 21 sekund, kdy se nedíváš na cestu. Designéři uživatelského zážitku od Cadillacu přiznali na konferenci, že kapacitní tlačítka mají 23% míru falešné aktivace. Skoro 1 ze 4 dotyků neudělá to, co jsi chtěl. Představ si, kdyby vypínač světla v tvém domě fungoval jen v 77% případů. Tady je důvod, proč je používají. Náklady. Fyzické tlačítko s kabeláží stojí 3,50 €. Kapacitní povrch stojí 80 centů. Vynásob to 30 tlačítky v moderním autě a ušetří 81 eur na vozidlo. Tvá frustrace má pro ně hodnotu 81 eur. Problém s rukavicemi je neodpustitelný. V severní Evropě lidé nosí rukavice 4 měsíce v roce. Dotyková ovládání nefungují s rukavicemi. Takže řešení BMW prodávají rukavice kompatibilní s dotykovou obrazovkou ve svém katalogu příslušenství za 89 eur. Vytvořili problém a pak ti prodávají řešení. Tohle by mělo být nelegální a v některých výkladech spotřebitelského práva skutečně je. Výrobci pumpují falešné zvuky motoru přes tvé reproduktory a prezentují je jako skutečný zvuk tvého motoru. BMW tomu říká aktivní zvukový design. Volkswagen tomu říká zvukový herec. Já tomu říkám podvod. Tady je, jak nemocné to je. BMW M235 přehrává předem nahraný zvuk 6válcového motoru přes tvé reproduktory, zatímco skutečný motor je 4válec. Doslova ti přehrávají zvuk jiného motoru. Je to jako kdyby restaurace přehrávala zvuky syčícího stejku, zatímco ti ohřívá mraženou večeři v mikrovlnce. Klaus Müller, zvukový inženýr z Frankfurtu, testoval Audi S5 z roku 2024 s vyřazenou pojistkou audiosystému. Zněl jako vysavač. S falešným zvukem je agresivní a sportovní. Vytváří zcela falešnou představu o tom, co si skoupil. Ford šel ještě dál. Mustang EcoBoost má zvukový Sympouser, trubici, která by měla přenášet zvuk sání do kabiny. Jenže to nedělá. Vyšetřování odhalilo, že je to ve skutečnosti reproduktor a trubice, která přehrává syntetizovaný zvuk motoru, synchronizovaný s vstupem plynu. Postavili falešný mechanický systém, aby skryli, že je falešný. Evropská organizace spotřebitelů to vyšetřuje jako potenciální podvod. Jejich právní poradce prohlásil, že pokud prezentuješ umělý zvuk jako skutečný zvuk motoru, je to klamavá praktika. Spotřebitelé si myslí, že si kupují vozidlo, které zní určitým způsobem, ale ten zvuk neexistuje. Dokonce i elektromobily to dělají. Porsche Taycan má elektrický sportovní zvuk za 500 eur, který přehrává zvuky vesmírné lodi úměrné akceleraci. Aspoň oni přiznávají, že je to falešné. Výrobci spalovacích motorů předstírají, že jejich falešný zvuk je skutečný. Psychologie je manipulativní. Studie ukazují, že spotřebitelé spojují určité zvuky s výkonem a kvalitou. Výrobci to využívají přehráváním zvuků, které spouštějí tyto asociace bez ohledu na mechanickou realitu. Nekupuješ si motor. Kupuješ si reproduktorový systém, který předstírá, že je motor. Volant je hlavní ovládací rozhraní mezi člověkem a autem. Musí fungovat perfektně pokaždé, bez přemýšlení, takže přirozeně výrobci nahrazují spolehlivá fyzická tlačítka kapacitními dotykovými povrchy, které se aktivují, když nechceš, a neaktivují se, když chceš. Nový Mercedes S-Class má kapacitní tlačítka na volantu pro všechno. Wolfgang Hartmann, majitel Mercedesu z Vídně, říká, že si opírá palec při zatáčení a náhodně aktivuje tempomat. Upraví si úchop na volantu a přeskočí 3 písně. Zkusí je použít záměrně a nic se nestane. Je to, jako by se auto aktivně snažilo s ním bojovat. Testy, provedené Autobildem, zjistili, že kapacitní tlačítka na volantu mají 31% míru falešně pozitivních výsledků, tedy aktivují se nechtěně, 19% míru falešně negativních výsledků, tedy neaktivují se, když jsou stisknuty, 100% míru selhání, když řidič nosí rukavice a 67% sníženou přesnost, když jsou ruce mokré. Bezpečnostní důsledky jsou děsivé. Britská studie zjistila, že řidiči používající kapacitní ovládání na volantu odvrátili oči od silnice 4krát častěji než ti s fyzickými tlačítky.
Průměrný čas s očima mimo silnici se zvýšil z 0,8 sekundy na 3,2 sekundy. Při 100 km za hodinu to znamená 89 metrů slepé jízdy. Nejnovější Volkswagen Golf R má kapacitní tlačítka, která ovládají jízdní režimy. Jiří Novák, instruktor na Nürburgringu, mi řekl, že viděl 3 nehody, kde řidiči nechtěně přepnuli režim uprostřed zatáčky, protože uchopili volant jinak. Najednou si v komfortním režimu, bez kontroly stability, zatímco útočíš na zatáčku. Je to šílenství. Úspora nákladů, 4 € na volant. Fyzická tlačítka s haptickou zpětnou vazbou stojí 12 € implementovat. Kapacitní povrchy stojí 8 €. Tvá bezpečnost má pro Volkswagen hodnotu 4 €. Lesklá černá kola jsou automobilovým ekvivalentem bílých kalhot. Teoreticky atraktivní, ale prakticky hloupá. Ukazují každé vlákno brzdového prachu, každou kapku vody, každou molekulu špíny. Vypadají dobře přesně tak dlouho, jak trvá odjet z parkoviště dílera. Tomáš Král, detailer z Ostravy, říká, že lesklá černá kola jsou jeho penzijní plán. Zákazníci mu platí 150 € týdně za jejich čištění, protože po jedné jízdě vypadají hrozně. Brzdový prach se vtiskne do povrchu. Vodní skvrny se stanou trvalými. Jsou doslova neudržitelná. Věda zatím. Lesklá černá ukazuje kontaminaci víc než jakákoliv jiná barva kvůli odrazu světla. Brzdový prach, který je kovový a světlé barvy, kontrastuje maximálně s černou. Lesklý povrch odráží každou nedokonalost jako zrcadlo. Je to nejhorší možná kombinace pro něco, co se nachází pár centimetrů od brzdových kotoučů. BMW chce 2100 € za lesklá černá kola NAM 3. Ta kola vypadají hrozně po 1000 kilometrech. Matná černá varianta 2400 € zůstává čistá 10krát déle. Ale lesklá černá lépe vypadá na fotkách pro marketingové materiály, takže právě to propagují. Tady je ta odporná část. Výrobci vědí, že lesklá černá kola vyžadují speciální údržbu. Vlastní příručka péče od BMW doporučuje týdenní čištění specifickými prostředky. Navrhli kola, která potřebují neustálou a nákladnou údržbu, a pak si za ně účtují navíc. Porsche jde ještě dál. Jejich lesklá černá kola mají speciální vrstvu, která stojí 800 € navíc. Ta vrstva je udělá trochu snadněji čistitelná. Ne snadno, jen trochu snadněji. Platíš 800 €, abys snížil týdenní čištění z nemožného na jen obtížné. Skutečné uhlíkové vlákno je úžasné. Lehké, odolné, drahé a krásné. Falešné uhlíkové vlákno je plast s potištěným vzorem, který nikoho neoklame a všechny uráží. Přesto na to výrobci lepí tenhle svinstvo všude a účtují si za to prémiové ceny. Řada S Audi A4 z roku 2024 má ornament v uhlíkovém atlasu. Je to plast, vstřikovaný do formy, s potištěným vzorem uhlíkového vlákna, který vypadá jako levný telefonní obal. Audi si účtuje 450 € za tenhle upgrade oproti standardnímu hliníkovému ornamentu. Skutečný rozdíl v nákladech, přibližně 3 € na auto. Skutečné uhlíkové vlákno má hloubku, jedinečné tkací vzory a trojrozměrný vzhled, který se mění podle úhlu pohledu. Falešné uhlíkové vlákno je ploché, opakující se a zjevně plastové z jakékoliv vzdálenosti menší než 10 metrů. Je to urážlivá automobilová napodobenina něčeho autentického. Pavel Novák, inženýr kompozitních materiálů z Plzně, říká, že ornamenty ze skutečného uhlíkového vlákna by stály na výrobu možná 200 €. Tyto společnosti by je mohly snadno nabídnout. Místo toho si účtují 500 € za falešný plast, protože spotřebitelé neznají rozdíl, dokud není příliš pozdě. Falešné uhlíkové vlákno i hrozně stárne. Vystavení UV záření způsobí, že potisk vybledne. Lak zežloutne. Po 3 letech to vypadá jako nemocná kůže. Skutečné uhlíkové vlákno si udržuje svůj vzhled desetiletí. Dokonce i výkonnostní značky to dělají. Katalog BMW M Performance prodává krytky zpětných zrcátek z uhlíkového vlákna za 600 €. Jsou z plastu. Ty skutečné z uhlíku od aftermarketových dodavatelů stojí 400 €. BMW si účtuje víc za falešné než ostatní za skutečné. Mercedes AMG je ještě horší. Jejich balíček ornamentů z uhlíkového vlákna stojí 3500 € a obsahuje možná 50 € skutečného uhlíkového vlákna. Zbytek je potištěný plast. Míchají skutečné s falešným v naději, že skutečné díly legitimizují ty falešné. Pamatuješ si dveřní kliky? Zatáhl si za ně, dveře se otevřely. Revoluční. Teď máme elektronické kliky, které výjíždějí ven, sunou se, prezentují se nebo vyžadují tajné podání ruky. V zimě zamrznou, neustále se rozbíjejí a stojí mění na opravu. Zasouvací kliky Range Roveru Velar jsou nejhorší. V zimě zamrznou uvnitř dveří. Majitelé hlásí, že stojí před svým 75 000 eurovým SUV a nemohou nastoupit, protože kliky nevyjíždějí. Řešení Land Roveru polít je horkou vodou. V roce 2025 je jejich odpovědí na zamrzlé kliky konvice. Kliky Tesla Model S se rozbíjejí tak často, že existuje řemeslné odvětví na jejich opravu. Robert Chen, specialista na Teslu ze San Francisca, říká, že vymění 20 klik měsíčně po 500 € za kus. Vydrží maximálně 2 až 3 roky. Motorek se spálí.
Ozubená kola se opotřebují, senzory selžou. Mechanická klika by vydržela celou životnost auta. Statistiky jsou zdrcující. Elektronické kliky se porouchají 50krát častěji než mechanické. Průměrné náklady na opravu se pohybují mezi 400 a 800 eury oproti 50 eurům za mechanické. Míra poruchovosti v zimě je 23% při teplotách pod nulou a nedají se otevřít ručně v případě elektrické poruchy. Bezpečnostní důsledky jsou děsivé. Když BMW i8 mělo nehodu v Dánsku, záchranné týmy nemohly otevřít dveře, protože elektronické kliky neměly manuální bezpečnostní systém. Řidič byl vytažen čelním sklem. Odpověď BMW: přidali skrytý manuální systém, o kterém nikdo neví, že existuje. Motivace nákladů je zřejmá. Elektronické kliky umožňují montáž zarovnanou s karosérií, což zlepšuje aerodynamiku o 0,01%. Tenhle teoretický zisk efektivity ospravedlňuje účtování 2000 eur za pohodlý klik, které nefungují, když je potřebuješ nejvíc. Systémy start-stop, které ti vypínají motor na semaforu, ušetří přibližně 0,2 litru na 100 km za dokonalých podmínek. Také ničí startéry, baterie a dvouhmotové setrvačníky, zatímco dělají každou cestu mizernou. Ale tady je ta opravdu odporná část. Výrobci odstraňují možnost je trvale vypnout. Nová řada 3 BMW tě žádá vypnout start-stop pokaždé, když nastartuješ auto. Neexistuje způsob, jak to trvale vypnout. Žádná kódovací možnost, žádné skryté menu. BMW tě nutí zažívat jejich divadlo úspory paliva bez ohledu na preference. Jan Svoboda, taxikář z Prahy, říká, že jeho Mercedes E-Class nastartoval 47 000krát za 18 měsíců kvůli start-stop. Startér selhal při 80 000 kilometrech, výměna za 1200 eur. Ušetřené palivo, možná 200 eur. Je to ekonomické šílenství. Data z reálného světa jsou jasná. Životnost startéru je snížena o 60%. Životnost baterie je snížena o 40%. Opotřebení dvouhmotového setrvačníku roste o 35%. Skutečná úspora paliva ve městě 0,08 litru na 100 km. EU vyžaduje start-stop kvůli emisním předpisům, ale nevyžaduje, aby byl trvalý. Výrobci se rozhodují odstranit vypínací tlačítko. Chtějí, aby jejich flotilové průměry vypadaly dobře na papíře bez ohledu na dopad v reálném světě. Tady je to, co je opravdu nemocné. Díleři prodávají moduly na eliminaci start-stop za 200 až 400 eur, které to automaticky deaktivují při každém nastartování. Výrobci vědí, že to lidé nenávidí natolik, že zaplatí stovky eur, aby to zrušili. Přesto pořád nepřidají jednoduché tlačítko na trvalé vypnutí. Porsche je jediný upřímný. Jejich start-stop lze trvale vypnout v nastavení. Když se jich zeptali proč, inženýr Porsche řekl, že jejich zákazníci kupují auta pro řidiče. Vnucování nechtěných vymožeností neznamená potěšení z jízdy. Všichni ostatní výrobci by se měli stydět.